to žalování, to jsme zavěděli, že účastní byla termín vyhlášení rozsudku na vědomí, či jednání podané 19.11.2013. Odpadlo se, že v jednací síni jsou přítomní čtyři muži jako veřejnost. Odstavec jeden z přítomných žádá soud o svolení k nahrání. Paní soudkyně, promiňte, ale já oznamuji, nežádám. Jo, máte to na dveřích ze zvenku, jestli chcete, přerušte jednání a přečtěte si to. Opravdu, oznamuji. Oznamuje soudu, že bude činit nahrávku z vyhlášení rozsudku. Takže postavte a poslyšte rozsudek, samosoudkyní takto. Žaloba, aby žalobné bylo uložena povinnost zaplatit žalobci částku 300 tisíc Kč, se zamítá. Změna žaloby, když se žalobce domáhá náhrady škody a přiměřeném zabezpečit učinění i z důvodu nesprávného úředního postupu, spočívajícího v nepřiměřeném způsobu vedení exekuce, se nepřipouští. Žádný z účastníků nemá právo na náhradu nákladů řízení. Takže jenom velký stručný odůvodnění rozsudku. Žalobce se žalobou této věci domáhal proti České republice náhrady škody z titulu nezákonného vedení exekučního řízení, a to se domáhal jak majetkové, tak nemajetkové újmy. Soud dospěl k tomu, že tady bylo vydáno nezákonné rozhodnutí, kterým je to rozhodnutí Českého komunikačního úřadu, které bylo poté rozhodnutím soudu změněno, nikoli zrušeno, nikoliv žalobce, ale bylo pouze částečně změněno, ale použití silení jako nezákonné rozhodnutí. Soud ovšem neshledal příčinnou souvislost mezi tímto nezákonným rozhodnutím a vedením exekučního řízení, protože to nezákonné rozhodnutí, jak jsem už říkala, bylo změněno pouze částečně, to znamená do částky, tuším, 54 korun, bylo potvrzeno a ve zbytku bylo shledáno nedůvodným. Tedy ta exekuce pro částku 54 korun byla vedena důvodně a tudíž na náklady, které vznikly v souvislosti s tou exekucí, by vznikly i v případě, že by tady to nezákonné rozhodnutí nebylo. Není tady tedy přímá příčinná souvislost mezi nezákonným rozhodnutím a žalobcem tvrzenou škodou, což je předpoklad pro vznik odpovědnosti státu za škodu za zákon 80/98 sbírky. Náklady exekuce byly požadovány pouze ve výši 214 korun tím rozhodnutím v exekučním řízení, to znamená, že pokud by exekuce probíhala pro tu nižší částku, tak ty náklady by byly ještě vyšší než těch 214 korun, protože ve zbytku ty náklady poštovány nebyly. Veškeré ty nároky z titulu majetkové škody byly tedy shledány nedůvodnými. Pokud jde o jednotlivé ty nároky, tak byla požadována jako majetková škoda náklady řízení v OOS Nymburce. Tyto náklady vůbec nesouvisely s exekučním řízením, protože se týkaly rozhodnutí v té správní věci a tam není vůbec příčinná souvislost. Pokud jde o náklady sepsání žaloby v této věci, to jsou náklady tohoto řízení, nikoli škoda. A pokud jde o náklady na výzvu Ministerstva spravedlnosti, pak na tyto náklady není nárok ve smyslu ustanovení paragrafu 31 odstavec 4 zákona 82/98 sbírky. Pokud pak jde o tu škodu nemajetkovou, tam tedy jsou neshledal příčinnou souvislost mezi vznikem této škody a tím nezákonným rozhodnutím, nebo jak už jsem uváděla, ta exekuce by byla vedena, i kdyby nebylo nezákonného rozhodnutí, a to pouze pro částku nižší, tedy ne pro částku přes 100 korun, ale pro částku asi těch 54 korun. To znamená, že, že by byla původně vedena a tudíž není příčinná souvislost mezi tím vedením exekuce a vznikem této nemajetkové újmy. Žalobce při jednání rozšířil ten svůj nárok, který uplatnil žalobou, provedl tedy změnu žaloby, když se domáhal odškodnění i z titulu, že byla ta exekuce vedena nepřiměřeným způsobem. Soud v rozsudku rozhodl o tom, že tuto změnu žaloby nepřipouští, a to z důvodu toho, z důvodu hospodárnosti řízení, kdy o této žalobě bylo možné rozhodnout
při jednom jednání, pokud by soud připustil změnu žaloby, musel by vyzvat žalobce k doplnění této žaloby, žalobce by musel ty nároky z tohoto titulu prokazovat, ať už by tedy požadoval majetkovou či nemajetkovou újmu, což by si vyžádalo další dokazování. Takže z tohoto důvodu nebyla změna žaloby připuštěna. Pokud je o náklady řízení, žalovaná byla ve věci zcela úspěšná a měla by tak právo na náhradu nákladů řízení proti žalobci, žalovaná žádné náklady neúčtovala, proto bylo rozhodnuto, že žádný účastník nemá na náhradu nákladů řízení právo. Rozsudek dostanou účastníci poštou a proti rozsudku je přípustné odvolání, 15 dní od dne doručení, dostanou soudní práce, prostřednictvím soudu zdejšího. Takže to je vše. Paní magistra Martina Weissová.